teď mi povídej o tom svým království, jak to tam je. Byl tam jeden rýmský král a tam musí být rýmský král, další král a parafas král, další a rakas král a rasas král a rakak král a rasas král a rokakar a rasas král. A kolik jich je tam těch králů? Rasas král, rasas král, rasas král. A co dělají, že jich je tam tolik králů? Rasas král, rasas král, rasas král. Rerislos, reraka, rerasa, reraka, reresi, reresira, reraka, reresi, reraka, reresira. A co ještě? No, ale to jenom... A taky tam byl. Moc lidí. Rak, rod, sar, rod, red, chod, kar, rosa, raka, rosa, rarika, rasa, raky, rorej, raro, rasa, rika. No jo, ale to je seznam. Teďka řekni, co tam dělají, když jich je tam tolik. Jestli spolu nesoupeřej nějak, jestli se neperou. Vodí mají princeznu, vodí si her, vodí mají i moc radů a taky to, tak tam hradu jsou její rytíři. A co v těch hradech dělají? A těch hradech bojují se zlýma. A ta královna bojuje se velkým mečem. Aha, i královna bojuje. Jo. Ona má velký svaly. A ty jsi ona... taky král. Když jsem byl malej a jsem s nima pracovala. A taky jsem byl král, taky veliký, úplně moc velký. A jsem vytvořil zámku, svým zámku. A to byly moje rytíři. Silný. Byl opatro větší. Opatro větší než co? Než všechno. A taky udali stany a garáže a auta jejich a kanony a vojenský nákladáky a vojenský baráky a vojenský rozamáky a vojenský gogouny a babichy. Dobrý.